Vítejte u dalšího pořadu Dolů nahoru, který si klade za cíl sdílet příběhy lidí napříč obory bez ohledu na vzdělání, věk, pohlaví, orientaci, přesvědčení. Protože jsem přesvědčená já, že jejich příběhy nás všechny mohou inspirovat. A dnes mám úžasného hosta. Opravdu si vážím, že přijal pozvání Honza Vojáček. Ahoj, Honzo. Ahoj, děkuji za pozvání. Já děkuji. A jenom přiblížím, doktor Jan Vojáček je lékař funkční preventivní medicíny a výživy a má nám co dát, protože mně se moc líbí to, jak vlastně vystudoval klasickou medicínu a postupně přešel na tu funkční, což si vysvětlíme asi i co to je, aby lidi věděli, o čem mluvíme. Zároveň je to autor knížky Teď mám krásný okno, kterou jsem si třikrát řekla. Umění být zdrav, ano. Už jsem to ze sebe dostala. Umění být zdrav, úžasná kniha, doporučuji. A proč já si i vážím, Honzo, že jsi přijal to pozvání, jo? Že já trasuju tvoji práci už nějakou delší dobu, mám vlastně stejný takový ty moje guruji, o kterých se učím ve světě, který i ty zmiňuješ, tak to jsou i moji. A ty někdy fakt říkáš i věty, ke kterým jsem došla já, tak mám takový pocit takového osobního setkání a že když se lidi věnují stejné věci do hloubky, tak docházejí vlastně možná jinou cestou, ale ke stejným závěrům. A ty už chceš něco říct, tak to klidně řekni, protože mě i zajímalo, jak ty si postupně právě došel k tomu svýmu poznání. Já myslím, že ono už není dneska cizí to, že my jsme opravdu naladění na nějakou vlnu, nějakou notu. Je to často přirovnáváno jako kdyby k rádiu, kdy ty si ladíš ty svoje stanice a potom přijímáš ten signál, který je vlastně v tom éteru, je v tom prostředí. Slyšíš ho. A potom není se co divit, že lidé používají vlastně podobné věty, mají podobné názory, protože jestli to je v Americe na stejné vlně, nebo je to v Česku, jestli je to žena nebo muž, je úplně jedno. A to mě na tom také baví, protože to mi říká něco o tom, že jdeme do té podstaty. Že to není jenom otázka něčeho, že já jsem si něco vymyslel, moje ego se snaží něčeho dosáhnout, docílit, říká nějaké líbivé věty, které by se mohly někomu pozdávat, abych si budoval jakousi svoji kariéru nebo něco podobného. Naopak, pro mě to je cesta, kdy právě když to s lidmi rezonuje a já rezonuji s nimi, tak mě to právě říká, jo, jsme v té podstatě. Jsme dobře, krásný. No a já možná rovnou k tomu vlastně, ty jsi vystudoval klasickou medicínu v Olomouci, klinickou vlastně se dá říct, a přerodil se postupně, na což se chci i zeptat. Ty jsi pak odjel do Skotska, kde vlastně si asi došel k nějakému novému pohledu, na to se hned zeptám. A pak si vlastně přešel k té funkční medicíně, jenom pro diváky a pro posluchače chci říct, jenom že ta funkční řeší příčiny, ne symptomy, ale příčiny, když tak to i ujasníš. Já jsem moc vědavá, jak se to stalo, ten přerod, tenhle tvůj, v tom Skotsku. Pověz nám něco o tom. Já jsem přesvědčen o tom, že my sem přicházíme na tento svět, ne že máme plnit nějaký jeden konkrétní jakýsi záměr, ale že máme jít nějakým směrem, že jsme jakoby předurčeni nějakými celkovými nastaveními v nás, citlivostí, vnímavostí, schopností třeba neulpívat na něčem a tak dále, takže jsme jaksi předurčeni k nějakému směru. A potom na této cestě někdy se stane, že ta hlava, která si vlastně načerpává jako ta houba, ty schémata a ty dogmata z té výchovy, vzdělávání a tak dále, tak ta hlava nás je schopna přesvědčit, že máme jít úplně jiným směrem. Tlačí nás. A naraz tam každá ta lidská bytost musí zavnímat čas od času, že se tam prostě něco děje, že tam není něco v pořádku. A tohle ve mně vzrůstalo, tenhle pocit v průběhu medicíny. Já jsem procházel tou medicínou jako vlastně fascinujícím oborem. Kam jsme to vlastně docílili z hlediska poznání toho, jak to všechno nějak funguje, jak co se tam s námi vlastně děje na mnoha úrovních, až po DNA, buněčné vazby a tak dále. Ale pořád to nebylo ono. A já jsem se s tím vlastně hrozně trápil, protože jsem pořád čekal, že mě to chytne. Pořád ta hlava mě přesvědčovala, Honzo, jsi tady dobře, máš tady být, je to v pořádku takto a určitě ti něco zaujme a ty budeš skvělý určitě lékař a všichni budou spokojeni, včetně rodiny, táty a tak dále, že jsi splnil a pokračuješ
dále v té cestě. Jenomže to nejde ošidit prostě. Nejde to ošidit. Ten pocit nejde ošidit. Ten pocit, to volání vnitřní nejde prostě ošidit. Hezky to někdo pojmenoval, že srdce s váma nediskutuje. Prostě to není o tom, že vy s tím srdcem budete ho jako přesvědčovat, no tak, hele, tak to dáme, prostě tak budeš ortoped, budeš tam řezat, budeš mít peníze, lidi tě budou mít rádi, že jim pomáháš. Ne, srdce s váma nediskutuje prostě. To říká, ne, ty tady nejsi dobře. Prostě tohle není pro tebe, to je celý, tečka. Není to pro tebe. A já jsem měl to štěstí, že jsem měl možnost, jak si to natolik procítit v jeden moment, a konstelace toho mýho života se sešla takovým způsobem, že jsem jakýsi uhybný manévr mohl udělat. A ten uhybný manévr bylo to, že jsme seděli s kamarádem v kavárně a on už v té době byl ve Skotsku. Já jsem se rozešel s přítelkyní, takže mě vůbec nic nedrželo v Olomouci. Měl jsem vystudovanou medicínu, měl jsem za sebou kariéru profesionálního sportovce, fotbalisty a nic mě nedrželo v tom místě. Tak tím způsobem se mi podařilo přesvědčit moji hlavu, že bychom mohli jako odjet do Skotska. Že se toho jako zase tolik nestane. Jo, přesvědčil jsem svoji hlavu, naučíme se tam jazyk, jo, takže to se dá obhájit i doma, to se dá obhájit. Možná i to srdce na tohle slyší, učit se nové věci, vidět nový prostředí, takže to bylo docela koherentní takový. Ale ono už plesalo, ono už vědělo, že už uhýbám, jo, ale tam šlo o to přesvědčit tu hlavu. Přesně. To je největší fenomén, který dneska svede ty lidi úplně v pohodě na cestě. A proto šlo o to přesvědčit tu hlavu. A tam se mi jako předhodil to, hele, nic se neděje, půjdeme se naučit jazyk, vždycky jsme chtěli získat zkušenosti někde venku. A tak ta hlava řekla, no tak Honzi, dobře, tak jako, hele, tady nemáš už co dělat, tak máš fotbal za sebou, dobře, můžeš jít do nemocnice, měl bys jít asi do té nemocnice už. Nebo bys měl jít ještě chytat fotbal v lize, protože máš na to nabídku, to jsou dobrý varianty, ale dobře, já ti teda jako dovolím odjet do toho Skotska jako za těma jazykama. No ale to už bylo vítězství toho srdce, že? Jasně, takže už první. Samotná ta cesta do toho Skotska bylo vlastně to postupné vracení se k tomu srdci a vypínání té hlavy. Nepředstavitelný, co se stane s tou lidskou bytostí, když vy jakoby uslyšíte to volání toho srdce a ještě k tomu uděláte ten reálný krok. To znamená, koupíte si letenku a přistanete ve Skotsku za týden. To je kvantový skok, který z té bytosti naráz, jako kdybyste odhodili prostě batoh s plnýma kamenama 50-100 kiloma, který prostě zahodíte v tom letiště a říkáte, co to je toto? Co to je? A naraz prostě se dostanete na tu novou trajektorii, kde už ta hlava a to ego má větší a větší problém s váma. Jo? Protože naraz se cítíte jako úplně jiný člověk, o 100 kilo lehčí. Všechno na nás začíná dávat smysl. A teď ta hlava jako, ale seš doktor, jo, seš fotbalista, jo, tak pojď ještě tady, jako, jo, ještě tam. Trošku vrtá. Pořád vrtá. A ještě v průběhu potom času vrtala, to ještě se k tomu můžeme dostat, ještě nebylo vítězství. No, protože to já cítím, že tam ještě něco se stalo, tak pojď to posunout dál, ještě do toho momentu, kdy najednou to asi udělal v nějaký moment i ten vědomý cvak. To znamená, že i si to uvědomila ta hlava, že teda tak to beru, změna, jo, jdu jenom. Mm-hmm. Pojď nám o tom něco říct. Tak samotný Skotsko, to byl pro mě ráj, pro to srdce, ve smyslu naraz proud, jaksi přijímání vědomostí ze strany východních filozofií, východních medicín, různých typů náboženství, ale podstaty toho, co se v tom skrývá. A potkávalo se to pořád v tom nějakém stejném momentu. Přítomný okamžik, zdraví je něco víc než nepřítomnost nemoci. Všechno to funguje nějak dohromady. Tělo, mysl, naše duše, duchovno. To všechno se nějak tak potkávalo. A jenom pobývání, nebo jsi tam i něco aktivně dělal? Aktivně, já byl každý den v knihovně. Takže ty jsi tam studoval dobrovolně. Každý den jsem běžel do parku, tam jsem chvilku meditoval, vrátil jsem se, procházka do nádherné skotské knihovny. Prostě to bylo úplně, tam vejdete do té knihovny a teď všechno to na vás prostě dýchne. A teď si jenom vezmete tady něco,
o čínské medicíně, o ajurvédě, o józe, tady o buddhismu, tady o tomhle. Jo, a naraz to tam prostě otevřený kanál. Už to jelo. Otevřený kanál. A byl tam nějaký ten moment, kdy najednou klik? Tam se to vlastně, ta bytost se sytí. Jo, jo. Ta se sytí. Vibruje. A pak tam přišel jeden zásadní moment, zpětně to tak vyhodnocuju, že jsem běžel prostě po meditaci z parku a teď mi proběhlo hlavou, že vlastně vůbec nevím, co s tím budu dělat. Jako takový ty praktický věci. Dobře, tak co ale budeš dělat? To když nebudeš dělat to, co jsi dělal doteď. Tohle není žádný obor, jo, takže co s tím budeš dělat? A tam mi proběhl obraz sama sebe, jak jsem starý, unavený doktor, který splnil všechny ty očekávání toho, že dělal tu klasickou medicínu, ve které se celý život trápil, protože moc dobře věděl, že to není pro něho. Ne, že medicína je špatně, ale že to není pro něho. A tím pádem onemocněl, schátral, až zemřel. A tohle mi proběhlo, když jsem běžel prostě zpátky z toho parku. A jsem se úplně jako zhrozil, úplně mě polil ten pocit, jako kdybych to prožíval v tu chvíli, jako kdybych byl tím starým, unaveným, nemocným doktorem, který umírá a říká si, no tak Honzo, splnil si všechna očekávání, no sice si nežil svůj život, ale všichni ostatní byli spokojení. A konec. Tak tohle se mnou zůstalo. A to byl zásadní moment, protože zpětně, jak jsem se vrátil do České republiky, tak to s tou mojí hlavou ještě nebylo tak jednoduché, ale to srdce a to jeho volání už bylo tak silné, že jsem si vlastně přitáhl potom do života znovu ten směr, který, jak ten vesmír funguje geniálně, tak on už měl pro mě připravený to místo prostě. On ho pro mě vydesignoval. Takhle to funguje. Lidé o tom sledují dokumenty, čtou o tom knížky, ale ta hlava jim v tom brání to žít. To je největší potíž. A jakmile se v ní udělá místo, nebo ten prostor, tak to místo přijde úplně samo. Ono je. Je vyplněný, už najednou to vidíš, že to je připravený. To existuje. Vymyšlený, už je to prostě vymyšlený. Nemusíme to vůbec vymyšlet my, to je přesný opak. Tak. A ono se to pak děje i v tom uzdravování, že ta hlava furt to chce vymýšlet, pořád. Takže co mám dělat, jaký plán, toto, dodržím ho na 100%, nejde to dodržet, to. A už je z toho zase stres jenom a už je to zase kontraproduktivní. Takže se tě pak už jenom našla funkční medicína. Nebo respektive byla tedy pro tebe připravená a ty jsi konečně uzřel. No ona to nebyla funkční medicína právě. To bylo tak, že já jsem začal pracovat na ortopedii. Tam byl mezistupej ještě ortoped. Ježiš, ty jsi ještě řezal ty nožičky a ružičky. Nožičky, ručičky, tak jako moc mě k ničemu nepustili, protože jsem byl novic. Ale si vemte, jak ta hlava je opravdu silná, že se vrátíte absolutně nasyceni z toho Skotska, jak já tomu říkám karmické prázdniny, to znamená, vypadnete z toho daného prostředí, tam to všechno vás sytí, vrátíte se. Takže jste zpátky na tom místě činu. A teď znova ta hlava, tak Honzo, dobrý, tak no, jdeme do práce. Tam jsi tak jako jo, něco jako polechtal, že jo, to srdíčko, tu vášeň tvoji, ale co teď, jako, co s tím budeš dělat? No, tak půjdeš na rehabilitaci nebo na ortopedii, to je ti nejblíž jako sportovci. Takže šup, na rehabilitaci nebylo místo, ortopedie bylo. Zaplutí do tohohle systému, řezání, držení háků, toto, tamto, že jo, teďka úplně mě to zase drásalo, úplně totální napětí, stres, že jo, všechny ty příznaky, které už jsem měl od školy, jak je popisu, jaký ty záškuby svalový a tak dále, že něco není v pořádku, znovu bylo. Jenomže to srdce už bylo tak nasycený a ten systém už byl tak nasycený, že on byl připravený na tu nabídku. A ta přišla asi po 3/4 roce. A teď si vem si, že jedu vlakem, čtu si celestinský proroctví. Přijedu do Prahy a tam ten člověk, který má jakousi divnou kliniku, s jakýmsi divným přístrojem, s jakýmsi něčím, tak mi začne vyprávět o celestinském proroctví. Aha. Co to je? Teď mi začne vykládat o Eckhartu Tollemu, kterým se, to byl můj takový zásadní učitel ve Skotsku a další. Říkám, tyjo, co to je? Kam jsem se to dostal? Kde jsem se to ocitl? No a teď to srdce zase, prostě to musíš. To je ono. Vesmír ti vydesignoval tohle místo. Teď se vrátíte do Olomouce a víte, že musíte říct šéfovi na ortopedii, že jdete na divnou kliniku. Musíte říct tátovi, že jdete na nějakou divnou kliniku, která není navíc součástí nějakého atestačního oboru a vy nemáte atestaci.
Musíte říct přítelkyni, kterou jste si našel v Olomouci, ještě s dětma, že odjíždíte do Prahy dělat. Jenomže v okamžiku, kdy jsem tam měl ten obraz toho starého doktora, který umírá pod touhou toho, že dělá, co není jeho směr, pod tíhou, tak ten mi tam probleskl. Říkal, teď je ta křižovatka, Honzo, to je ta křižovatka. Buď to bude přesně tak, jak jsi to tam viděl, jak to nechceš, nebo to může být jinak. A proto jsem to musel udělat velmi nepříjemný hovor s tím šéfem na ortopedii. Relativně dobrý hovor s tátou, který už tak unavený tím tou klasickou medicínou, chirurgickým oborem, už mě vlastně jako nenutil v úvozovkách, abych setrval na té ortopedii. A přítelkyně to prostě musela akceptovat tenkrát. Já bych tady chtěla zdůraznit jednu věc, že to je to, co se děje i v mý praxi, práce s lidma, že třeba když už někdo jde trošku za tím voláním srdce, tuší to, ví to, ale že ho právě zastaví to, že to je těžký. To je vlastně, proč se i tenhle pořád jmenuje dolů nahoru, že když chceme něco změnit, nebo k lepšímu, nebo se spojit s tím, kým vlastně dávno jsme. Takže ale v tady a teď, to znamená krok dolů. Jo, jako když chceš na jinou horu, musíš jít přes údolí. A já si myslím, že to hodně lidí vzdá, že to vědí, co by měli dělat, ale že to vzdají právě proto, že se bojí toho, těch reakcí těch lidí, toho, co musí absolvovat tady a teď. A tady třeba, co to by pomohlo, že jsi to jako nakonec dal? Asi ta touha, víc, že jsi věděl, že tudy ne, prostě. Bylo to... Musí být těžký. Mně se líbí všecko. Ten pohled na to takový, že ten krok nemusí být úplně harakiri, kde ten úplně rozum jde stranou, že pak by lidé mohli třeba riskovat úplně nějaký jako zásadnější pád, krach, jo, že naraz prostě bude ohrožena jejich rodina ekonomicky a tak dále. Ten rozum tam hraje svoji roli vždycky. A mně pomohlo to, že ten člověk, který Filip Dušek, který už tu kliniku měl nějak jakoby vybudovanou, tak ona existovala. Byly by nabídnuty nějaké podmínky, takže jsem věděl, že má to nějaký reálný základ. A ještě mě vzal a odletěli jsme do Švýcarska, kde jsme se potkali s tím vědcem, který vlastně změnil život tomuto člověku, který založil tu kliniku. A ten naraz naprosto logicky, naprosto systematicky mi vysvětlil některé okolnosti toho, jak to v našem těle funguje na mnoha úrovních. Na úrovni fyziologie, na úrovni neurobiologie, na úrovni psychosomatiky, na úrovni energetiky. Tam mi dal totální dvoudenní nalejvárnu, kde já jsem si říkal, tohle není žádný ezoblud, žádný ezoúlet, kde já budu prostě za totálního blázna, že si chci dělat nějakou medicínku, prostě, která je úplně za rohem a nemá žádný podklad. On je chodící encyklopedie, člověk, který... Vědecký základ. Igor Orčelský, který má totální znalosti napříč oborama. Dokáže je z nadhledu syntetizovat. A ještě vám to je schopen říct tak, že to pochopí z jeho pohledu každý blb. Jo, naladí se na jeho úroveň. Jasný. Honzo, ano, tak máš IQ nějaký, já mám o 100 víc, ale já ti to prostě vysvětlím tak, aby ty jsi to pochopil. A já jsem to pochopil. A já jsem to hlavou pochopil a tam se spojilo to srdce s tou hlavou. Ono se spojilo, ušlo naráz, ušlo od té doby, šlo ruku v ruce. A to je potom prostě raketový motor. Jo, to už pak i ta hlava jak nemá důvod vůbec pochybovat. To pak je úplně exponenciála. A, takže vlastně to, co říkáš, je, že jsi tam měl i tu racionalitu nějakou, že jsi věděl, že neuděláš úplnej prostě jako skok do úplně nesmyslného nějakého světa, že to je krok dál vlastně, kde pořád se ještě uživíš, kde ti to dává logiku, kde ti to dává základ. A to je to, co já právě říkám, já to chci jenom zdůraznit pro lidi, protože mě hodně lidí řekne, bojím se, tuším, teď to znáš asi i ze své praxe. Vlastně jednak tyhle informace jsou k mání hodně lidem a zároveň žijeme v informačním věku. Jo. A proč si myslíš, že mnoho lidí vlastně i ví, co má udělat, i mají dostatek informací a třeba to pořád neudělají pro svoje zdraví? Třeba i to sjednocení té duše, toho srdce a té hlavy, toho, čemu mluvíš. Je potřeba si říci, že my jsme archetypálně stavěni na to,
že nechceme vycházet ze své komfortní zóny. Lidé, kteří byli v lese a ten les jim dával nějaký způsob obživy a ochrany, a v okamžiku, kdy se dostali na úroveň toho, že ten les už jim to nepřinášel, nebo se tam dostali do nějakého ohrožení a museli jakoby být na pole, na louku, to se rovnalo skoro smrti pro ně. My jsme designovaní na bezpečí. My jsme neustále hledáme komfortní zónu a pocit bezpečí a jistoty. Překonat to, to chce obrovský jako impuls, který musí opravdu přesáhnout a ta míra té motivace musí být zásadní. A v dnešní době ta síla toho rozumu a toho ega v kombinaci s odpojením od sebe sama, od té svojí vnitřní intuice, je tak silná, že opravdu toho člověka je schopna zahubit. Ta nezměna. Že ta nezměna, ta neochota něco pustit, něčeho se vzdát, to jak říkáš dolů, tak je vlastně tak silná ta neochota, díky tomu silnému egu a rozumu, co by na to tamto, co by si řekli, co by se stalo, těch tisíc důvodů, nemám na to, nejsem dost dobrý, všechno to, co to ego umí vymyslet, a ještě v kombinaci s tím nenapojením na to srdce, který to ví moc dobře. Hele, je to jednoduchý, udělej tohle. Je to jednoduchý, udělej tohle. Tisíc důvodů a jeden vymyslí hlava, proč ne? A tím pádem ta hlava přesvědčí ten systém, to je nebezpečný. A archetypálně se to spojí s tím starým vzorcem, to je smrt, když půjdu tam. Oni nechápou, nepochopí to, ten rozum a to ego, že to je život, ale přesvědčí se, to je smrt. Strach, nebezpečí, nejistota, smrt. Ne, že to je rozvoj, znovu na, jako nastoupení cesty radosti, života, zdraví. Tam přesný opak. A to toho člověk, to je jak zeď. To je jak zeď. Proto to překoná jen málo lidí. No. Málo lidí, no. Přitom, jak říkáš, všechno máme. Všechno máme. Máme teplo, jídlo. Vždycky říkám, máš teplý svetr a máš ještě mozek, neokortex, který si to umí uvědomit. Který umí mi říct, vždyť neumřeš. Jo, přesto mnoho lidí to vzdá. Obrovské množství informací. To znamená, ta, jak teďka často říkám, ty tři buddhistické principy, které způsobují utrpení a nemoci, lpění, arogance a ignorance. Mm-hmm, to je krásná kombinace. V okamžiku, kdy se něčeho držím, svýho schématu nebo čehokoliv, a ignorance je velmi podstatná, protože dneska si každý může udělat svůj research, výzkum toho, co ho může přivést ke zdraví. Nepotřebuje k tomu doktora, kteří jsou z toho běsní, protože samozřejmě, že si pak ti lidé záleží na jejich mentálním nastavení a schopnosti komunikovat a uvědomění, protože si pak hrajou na chytráky, že jo, což ty doktory samozřejmě přivádí k šílenství. Ale když si dneska člověk sedne a zadá si autoimunitní onemocnění z pohledu funkční medicíny, výživy, psychologie, neurovědy, čeho chce? Najde to. Je to tam. A my jenom, jako lékaři, kteří se tímto zabývají, jsme jim to předkousali. No ale moment teda. Tady ale mluvíš o lékařích, kteří by ale neustále taky na sobě pracovali, neustále se vyvíjeli a nežili v bludu, že když to jednou vystudovali a dělají 20 let, takže to prostě je tak jedině dobře. To už je ta touha po poznání a na rovinu, já se nechci nikoho dotknout, já si myslím, že se to týká každého oboru, že málo na sobě pracujeme, že to poznání a vzdělání nekončí nikdy, to končí až v hrobě, jak můžeme říct, že něco víme, když před náma je nekonečno, který neznáme a za náma je to nic, ten prd, který známe. A, takže to mluvíš o lékařích, kteří ale už by jeli tu funkční medicínu a šli po těch příčinách a sledovali i ten svět a ten vývoj a vše. Tam je jiný aspekt toho. Lékaři se vzdělávají celý život. To je naopak obor, který nutí rozhodně správně ty lékaře celý život se vlastně vzdělávat. Potíž je v tom, že stále v tom boxu. Je to stále in box. Je to stále stejný schéma, stále stejný dogma toho daného oboru, či specializace, nebo všeobecného lékařství, ale zase osekaného de facto na nějakou stránku úřednickou, mnoha formalit, guideline a tak dále. Ta ignorance se totiž hodně týká toho, jestli jsme ochotni se na to podívat mimo ten box. To, co mi říkal Igor, ten vědec, biofyzik, říkal, studuj co nejvíce směrů.
A stejně se ti to bude hodit pro tvoji lékařskou praxi. Studuj filozofii, studuj náboženství, studuj psychologii, do té míry, která se ti tobě bude hodit pro tvoji lékařskou praxi. Proto já dneska nejsem, jak si zároveň psycholog, nutriční poradce, fyzioterapeut. Já mám na to tým. Ať každý dělá to, co umí nejlíp. Ale já mám ten komplexní přehled. Já dokážu s tím člověkem naplnit ten kontext. Já jsem změnil příčiny na kontext, protože příčina je hodně zavádějící, protože příčina napovídá tomu, že existuje lineární vazba mezi následkem a právě příčinou. To není v těle tak jednoduchý. Dám například, kouření způsobuje rakovinu. To není tak jednoduchý. Není to tak jednoduchý, protože když se podíváš na toho člověka, který má rakovinu plic, tak ty musíš naplnit celkový jeho kontext na úrovni tělo, mysl, životní styl, psyché, vztahy a tak dál. Ty nemůžeš říct, že díky tomu, že 50 let kouřil, tak má rakovinu. To není. Tohle je, tady by se dalo říct, příčina rakoviny je kouření. Není to pravda. Ty musíš naplnit ten kontext toho, proč ten člověk kouřil. To není jenom závislost na nikotinu. Tam jsou mnohé hlubší aspekty závislostí, které dneska jsou. Takže kontext je to, co já jsem schopen s tím člověkem naplnit, jsem schopen ho v něm zorientovat a pak to odeslat na ty k těm jednotlivým už jakýmsi taky specializacím, ale vlastně v oblasti funkční medicíny. Což už nám přihráváš, tak pojď nám říct teda, tak si přešel k funkční medicíně, ale jenom ať vidí a rozumí i diváci a posluchači, o čem mluvíme. Pojď nám to přiblížit. Tu tvoji srdcovku. Já jsem vůbec netušil, že nějaká funkční medicína je, když jsem začínal se vlastně tímto směrem vydávat. Když jsem přišel na pražskou kliniku Endala, seznámil jsem se s tím fyzikem, profesorem a tak dále. My jsme prostě jenom si sami, my jsme si dělali ten research. My jsme, a ještě v kombinaci s tím vědcem jsme si to verifikovali, jdeme správně, nebo jdeme blbě, je to slepá cesta, nebo to není slepá cesta, my jsme si to dělali sami. My jsme to všechno prostě nějakým způsobem zase znovu nasávali ze světa, co se Bruce Lipton, Greg Bell a všichni možní další prostě vědci, doktoři a tak dále. Syntetizovali jsme to a verifikovali s tím profesorem, jestli to je úlet nebo není. A pak v jeden moment, po několika letech, jsme objevili, že existuje něco jako funkční medicína. Ona prostě přesně to, k čemu my jsme došli, tak ona k tomu šla od 90. roku. Se to potkalo prostě. Úplně. Prakticky jedna ku jedné, kdy oni to strukturovaně od 90. let říkali, tak, výživa hraje tuto roli, já nevím, střevní propustnost hraje tuto roli, mikrobiom hraje tuto roli, psychologie, sociální vazby hrajou tuto roli, těžký kovy a tak dále. To všechno dávali vlastně do nějaké struktury, vytvořili schéma, že my milujeme jako lidé, lidská mysl, rozum, ego, schémata. Takže naraz to nebylo Vojáček a Endala, kteří dělají nějakou medicínu celostní, nějakou medicínu, tak je to čínská medicína, nebo je to ajurvéda, nebo je to co? Tak naraz jsme měli schéma. Měli jsme schéma funkční medicíny, který totálně naplnilo ten kontext toho, co jsme dělali. A tím pádem jsme se v tom i my sami vlastně jak si zakořenili, jako uvnitřnili jsme se v tom, upevnili jsme se v tom, že taky nejsme žádný prostě úleťáci, kteří si vymysleli svůj systém, ale že už nějaký existuje, přestože má svoje kritiky v klasické medicíně, kteří říkají, je to nevědecký, je to takový, protože uznáváte homeopatii, protože uznáváte to, že nějaká střevní propustnost hraje roli. Všechno to, co se dneska potvrzuje, tak je součástí vlastně kritiky. Používáte potravinové doplňky, jo? To je jaksi takový ten benzín do ohně. No proto je to přechod k novému myšlení, že jo? A tak. Ten má vždycky odpůrce, že já si myslím, že to tak je. Takže jak vlastně teda přistupuješ ty k té léčbě člověka? Čas. Tam je determinující čas. Ten člověk přijde, mám na něho 2 hodiny času. Což už je trošičku diskvalifikační pro tu klasickou medicínu, to chápu, dokud se to nepřerodí nějakým způsobem, aby ten čas byl. Tak to bude problém vždycky. Může se to přerodit tak, že vznikne nová role, zpět ta role, kterou měli praktičtí lékaři, takových těch rodinných lékařů. Já jsem vlastně jakoby ten rodinný lékař, který má čas na toho člověka. Takže 2 hodiny,
tam probíráme ty aspekty toho, co toho člověka formuje. Čili životní styl, psyché a prostředí, ve kterým se nachází. 2 hodiny to probíráme. Co k tomu tedy vedlo, jaká diagnóza, jaký projev toho je výsledkem? Přinese si nějaké svoje lékařské výsledky, nějaké svoje testy, takže to všechno dáme dohromady. Uděláme si nějaká svoje měření, která jdou víc jaksi do hloubky podstaty toho, jak to tělo funguje. Autonomně nervový systém, hormony, imunita, střevo a tak dále. Všechno, co je v tu danou chvíli by se jevilo podstatné. Dáme to nahromadu a tím je nádherně vidět ten kontext, ten člověk si řekne, no jo, to je naprosto logický, to je jasný, proč mám teďka, já nevím, lupenku, vysoký krevní tlak, proč mám cukrovku, proč mám cokoliv. A už jenom to, že tomu rozumí, tak je možná už to léčení, ne? Částečně. Částečně rozhodně, je to ten první nejdůležitější krok a proto musíte komunikovat zase s tím člověkem na úrovni, kterou je schopen pochopit. Vlastně jak ten Igor mluvil se mnou, tak já musím mluvit s těma lidma, někdo má vyšší intelekt, někdo nižší, někdo má emoční inteligenci vyšší, někdo nižší. Takže já musím jednat s ním na té vlně. Čím víc je mu to jasné, tím víc je vtažen do toho procesu. Čiže my potřebujeme tam vtáhnout. Já nejsem ta autorita, která řekne, tak pane Vomáčka, teď si dáte tenhle lék a máte to vyřešený. On bude muset udělat tu změnu a potřebujete, aby spolupracoval. To znamená, ta zeď, o které jsme se bavili, já ji musím vlastně jako zprůhlednit. Já ji musím zprůhlednit, udělám tam dvířka, okýnko a on se tam podívá, tyjo, ta zeď má okno. No jo, já můžu. Já můžu. A možná, když tam okno a je to tam hezký docela, tak to má možná dveře. A zároveň mu musím říct to, co říkáš ty. Půjdeme dolů. Půjdeme mimo komfortní zónu. Půjdeme out of box. V mnohým. Což znamená, že to, co je v té komfortní zóně, to, co je v tom boxu, je ohroženo. Je ohroženo. Čili ten člověk musí se připravit na to, že ten jeden buddhistický zákon toho lpění bude muset překonat. Bude se muset možná něčeho vzdát. Něco pustit. Takže my tam pracujeme na vlastně těchto buddhistických principech, protože ten člověk se něčeho vzdává, překonává svoji aroganci, už nelpí na tom starém. Já to vím nejlíp, co vy budete vykládat, já vím nejlíp, jak mám žít. No dobře, tak proč je toho výsledek tahle nemoc? Takže my překonáváme tyto bariéry spolu, protože ten člověk nesmí na to být sám. To se ukazuje, že to je to nejakoby... Ta pomoc vlastně. Ta zeď, v okamžiku, kdy je na to člověk sám. Tam není žádný okno. A nebo když tam je, no tak, ale no, radši to nechám být. Takže to je to, co my zprostředkováváme. Mm-hmm. Takže je to vlastně i ta pomoc, podpora, když třeba motivace. I selhá, tak ho znova nasadit na tu cestu a tak dál. S tím, že jsem pochopila, že právě pracuješ právě s tím kontextem, že to není jenom ta přímá příčina. Já dám příklad, jsem četla v jednom tvém článku a to se mi moc líbilo, že za ten chronický stres samozřejmě, já vždycky říkám si můžem sami, už jenom to, že neumíme říkat ne a podobně. A já tím chci říct, že často, protože často v časopise chronický stres, jako vztahy za to můžou a práce za to může a blbej šéf, já říkám ne, ale já jsem v tom vztahu. Já jsem v té práci, já pracuji pro blbýho šéfa, tak je to často to nesebeuvědomění, to neochránit sám sebe, neumět říkat ne v tom zdravém smyslu slova. Ale mně se moc líbilo, co jsi řekl v tom článku, že ale tou příčinou potom toho nějaký té chronické nemoci, která vyplývá z toho chronického stresu, to ano, to vyplývá. Ale že to není ten stres samotný, ale selhání organismu. A to se mi jako moc líbilo, že vlastně ta příčina je kontextuální záležitost. Jo? Můžeš tady k tomu něco říct? Organismus má obrovskou schopnost se adaptovat na změny. Ta schopnost adaptace má svoje hranici, svoji míru. Tyto adaptační rezervy, jak se to nazývá, jsou součástí našeho takzvaného neuroendokrinního systému, našeho nervového systému a hormonu. Ty jsou úzce napojeny na naši imunitu. Tohle je otázka života a smrti. Tenhle systém dělá 24 hodin denně svoji práci velmi dobře, pokud žijeme dál. Dělá svoji práci dobře, i když máme rakovinu, jenomže on to musel pod vlivem těch okolností a faktorů, který plní ten kontext té nemoci, on to musel přeskládat tak, aby zase ten člověk přežil. On mu tou nemocí
nabízí, aby si uvědomil, co a jak, nebo že respektive, že musí začít něco v sobě měnit. A to je něco, co za mě je úplně obrácený právě přístup, že nemoc není jakýsi ortel, náhoda, boží trest, něco. To je něco, co nás vede, co nás má navést zpátky k sobě. A na fyziologické úrovni je to návrat ke svým silám, je to návrat ke svým funkčním rezervám. A to, o čem si hovořila, tak je velmi podstatné, že lidé si neuvědomují, že neexistuje objektivní realita venku. Neexistuje. Když já se tady rozhlídnu, tak všechny informace, které ke mně plují, vizuální, od tebe sluchové, všechny interpretují moje vnitřní filtry. Tady existuje můj svět teďka, který já si tvořím. Když se podívám tady na tu krásnou slečnu. Na... To je moje dcera. Dcera, no úžasný. Když se podívám na tvoji dceru, můj systém filtru vyhodnotí zcela něco jiného než ty. Jasně. To znamená, kdo tam je? Kdo tam je? Je tam pokaždé někdo jiný. Je to subjektivní interpretace. Já často o tom mluvím a moji posluchači nebo fandové znají. Já se zajímám o neurovědu 12 let. Že vlastně je fakt prokázáno, že my nejsme schopni objektivní realitu vnímat objektivně, že jsou to všechno jakoby brýle, skrze které my vnímáme svět, tak jako je prokázáno, že třeba stejnou barvu každý vidíme jinak, ano. Ale jsme naučeni říkat, to je červená. Ano. To je dohoda, je to úzus. Nicméně pak už je to horší třeba, když se řekne pravda, láska, úcta, a to už se rozcházíme. Protože ty brýle, skrze které hodnotíme realitu, nám nasadil na nos dosavadní náš život. Každý prožitek, každá myšlenka, každý zážitek. Takže nejenom, že je to individuální a unikátní, proto podle mě nefungují nějaký univerzální recepty, ale ještě navíc je to podle té mojí unikátní nahrávky, že prostě každý máme ten prožitek jiný, takže i očekávat, že vidíme realitu stejně je nesmysl, proto nefungují univerzální diety, univerzální recepty a proto si myslím, že zpátky k vám, že to je právě krásný, že vy asi hledáte tu individuální cestu, jak individuálně pomoct tomu člověku, i když můžete vycházet z nějakých obecných postulátů. Je to přesně tak. A jevilo by se tak, že teda tím pádem tady není na čem stavět, všichni to máme jinak. Ne, když se jde hlouběji a hlouběji, tak tam existují zákonitosti. Přesně. Zákonitosti, které prostě fungují. To znamená, a my můžeme se o nich dozvídat pomocí zpětné vazby u sebe. Co se děje v mém těle? Když budu jíst toto, bude se dít toto. Když budu jíst toto, bude se dít toto. U každého to sice bude něco jiného, ale nějaký principy to má. Nějaký hlubší principy to má. A stejně tak ve vztazích, stejně tak v oblasti peněz, je to pořád o tom samém. Je to vlastně jakýsi jenom aspekt jakéhosi tvoření té své reality. A co, v čem je to podstatné? Že tím opouštím tu roli oběti a začínám být tím tvůrcem. A lidé si říkají, no tak to si tady hrajete na nějakýho boha, teď to přece není jasné, jestli se stane to nebo to. Ano, není to jasné. Ono se něco prostě bude v tom našem životě dít. Podle... Ale ten postoj k tomu. Ten postoj, ta reakce, to je to nejzásadnější. Protože budu ve vězení a můžu mít jeden postoj a můžu mít druhý postoj. Nosit roušky, jeden postoj, druhý postoj. Jakási pandemie, jeden postoj, druhý postoj. Chronický strach, který mě bude likvidovat imunitní systém a odolnost, nebo to uchopím jako výzvu, dobře, tak bude to likvidovat lidi, kteří jsou nízce odolní, jak jsem na tom, co dělám pro svoji odolnost, co dělám pro svoje zdraví, jsem zodpovědný za svoje zdraví, nebo ho odezdávám. Tak a pomáhám mu, nebo mu škodím svým jednáním. Přesně tak. Jenom, promiň, z mého pohledu důležitý dodatek, jenom který bych mě tak, se kterým jsem se setkal na své cestě. Když se to překlopí, to znamená, neexistuje vnější realita, jsme si my za to zodpovědní, tak ego to někdy umí uchopit, jako že to je moje vina. Aha. Jenom... Čili bez pocitu viny. Je tam potřeba si říct, není to ani vaše vina. Protože do té doby to bylo nevědomé. Já nevěřím na chyby a vinu. Jsou to nevědomé procesy, kde jenom v jeden moment si můžu uvědomit, aha, tak já si to tvořím. Do té doby jsem si to tvořil tak, že výsledkem toho je nemoc, nebo nespokojenost ve vztazích, nebo nedostatek peněz, cokoliv. Ale... A neznamená to, jsem strašnej, blbej. To umím dělat to ne, ego. Ne, to umí dělat to ego, ale prostě dělal jsem to nejlepší, co jsem uměl, neměl Přesně. jsem určitý informace, tak. Ale od teď dál už za to ale zodpovědnej jsem. Tak.
A zároveň se mi to nemusí dařit. Jo? Tam jde o to, že já se jenom jako vyladuju dál, jak jsme se bavili o symbolu spirály, to je v to na to jako úžasná. Já nemůžu hodnotit, když dojedu na spirále nahoru, tak si nemůžu říct, že do té doby jsem to dělal blbě. Že v první třídě jsem byl blbej, když jsem v devátý. Jasně tak. Jasně. To je stejný jako fakt princip. Já miluji analogie, jo. Ano. První a devátá třída. Přeci prvňáček krásně psal písmeno A, ne, úžasný. Mhm. A z pozice devátý třídy, ježiš, tak málo, tak málo. Takže to je taky moc hezká myšlenka. Jak ty, Honzo, sám, jakoby ty sám pracuješ se sebou a třeba se stresem, protože jako takhle, nejde o to stres nemít, ono, já si myslím, že nelze stres nemít, ten distres, ten chronický stres ve smyslu, že někdy chodí potíže, to je, já nevím, s lidma, ve vztazích, v práci, asi se mu nevyhnem, samotný spěch už je stres, jo, distres. Tak jak ty s tím pracuješ? Tak když na mě působí ty některé okolnosti, které se jeví, že už je toho moc, anebo jsou to nenadálé události, jako že mě třeba nějaký profesor pro vědu udá na komoru, což se prostě děje, nebo že moje práce není přijímaná, protože prostě někdo je na tom jinak, v pořádku. Vidí svět jinak, vidí má svět jiný brýle. Ano, tak to jsou takové ty nenadálé okolnosti a pak jsou takové ty běžné, že je toho hodně, jak ty říkáš třeba. Tak to jsou dva aspekty, čili pro mě bylo zásadní, abych já ze syndromu hodného chlapce a perfekcionisty začal rozpoznávat tyto své mechanismy a začal s nimi vědomě pracovat, což pro mě znamená v praxi naučit se říkat ne. Protože ty sice jedeš směrem, který tě tam táhne, ale znovu jsou tam ty nástrahy. Jasně. Znovu tě to může zničit. A tlaky zvenku. Znovu tě to může zničit. Úplně v pohodě, budeš funkční lékař, perfektní funkční lékař a znovu chcípneš prostě. Protože se udřeš, protože si budeš považovat, že musíš zachránit všechny, když se ti to nebude dařit, tak si to budeš vyčítat a tak dále, tak dále, tak dále. Budeš mít pocit, že máš být všude. Jo, takže znovu si to zvědomit. Znovu, ano, takže jdu už zase za svoji zdravou hranici. Už zase toho slibuju moc, už zase neumím říkat ne, nebo se mi to daří udržet. Reflektuju to tak, jak jsem na tom s energií, jak se mi spí, jak se cítím po ránu, jak se to projevuje na mé třeba kůži nebo v těch svalových záškubech. Pořád si to nějak reflektuju a furt se vracím do toho, fajn, pokud mě někdo udá na komoru, co to hovoří o mně? Jaký bude můj postoj na to? Budu se pod tím hroutit, nebo mi to má říct, že si mám na něco podívat, co jsem zase neviděl? Furt pracuju s tou ignorancí, arogancí i svojí. Prosím Boha, pane Bože, ukaž mi, na čem lpím a neprospívá mi to. Ukaž mi, kde jsem arogantní ignorant, co nevidím. Je to zpráva taková, že mi někdo udá na komoru, čili mám se podívat na některé procesy, které mají být lepší ještě, které nevidím? Tak takhle si to pořád vracím k sobě. Učím se říkat ne, zdravé hranice. Relaxuju ve formě přírody, nějakých meditací, ale spíš přítomného okamžiku s dcerou a tak dále. Jo, kvalitního spánku, dobrýho jídla, dostatek vody, občas nějakých přírodních, kde cítím, že to potřebuju prostě nějak doživit ten organismus zdravě. Pohyb a podobně. Takže no, ono je to o tom hlavně, víš, protože já jsem ráda, že jsi to tady i řekl, jako ten lékař, protože hodně lidí jako furt chce řešit něco všude okolo. A přitom, co nám dobí ty základní baterky, tu základní energii, dokonce i psychicky, když se někdo zhroutí, třeba vyhoří nebo má ataky, depky, tak já bych začala právě nejdřív od těch energetických zdrojů, protože unavený člověk a vyřízený, a navíc jako ten serotonin, nedostatek serotoninu, že jo, oxytocinu nás jako úplně unavuje prostě, jo, fyzicky. A ty lidi se nenajedí, nevyspějí, neudělají ty základní věci, nezahybou a teď jich chtějí změnu. Tak já si myslím, že to je důležitý a jsem ráda, že jsi to řekl, že i ty sám jako lékař si to hlídáš. Pak druhou věc, že si hlídáš to vědomí, to znamená uvědomuju si sám sebe. Uvědomuju si, teď dělám blbost nebo teď dělám dobře. Jo? To je jako v té neurovědě, to je ten neokortex, to je jediná část mozku, která si umí uvědomovat. To bych tam chtěla zdůraznit a pak si řekl taky prosím Boha, něco vyššího, něco nad námi, ať mi řekne, kde dělám chybu. Takže hned si mi přihrál na otázku, jsi věřící nebo jak jsi věřící? My jsme nikdy v rodině nebyli, my jsme byli sportovní rodina, lékař, učitelka. Takže vůbec jsme neměli žádný vztah k Bohu. Ten jsem si začal budovat v průběhu posledních let.
A to v žádném schématu žádného náboženství. Prostě to je zase výmysl lidské mysli k tomu, aby manipulovalo a tak dále. Tam jde o jakýsi princip, kde já nevěřím žádného dědečka, který sedí na obláčku a který to zařídí, když ho budu dost prosit, tak mi to jako zařídí tady. Jo. A už jsme zase pasivní oběť. Jo, prostě udělej zařídit to nějak prostě tady. Ne, já jenom jaksi kultivuju to, aby to moje ego bylo stále na správné úrovni toho, aby si nemyslelo, že já jsem ten mistr světa amuleta, který všechno ví, všechno zná, všechno vymyslí, ale kultivuju spíš skrze vztah k Bohu své cnosti srdce, což je pokora, vděčnost, důvěra, pochopení, srdnatost, láska. To všechno vlastně nám může zprostředkovat vztah k něčemu, co můžeme nazývat Bohem, nebo univerzem, nebo vyšším vědomím, zdrojem. Světlem. Je to jenom takový to, a zase to geniálně vlastně se propojuje s tím lpěním. Čili ty to pouštíš. Ty to pustíš, si řekneš, přiznáš si třeba, že nevíš nějaké situaci. Jsem dole. Prostě všechno se pokazilo, všechno. Nic, co jsem zkusil, nefunguje, nevím. Protože do té doby to ten člověk se snažil třeba vymyslet. Tak to pustí. Pak se děje zázrak. Pak se otevře prostě to vědomí tomu, že ta intuice, která je neustále napojená, neustále, my jenom ji neposloucháme, tak se ten kanál otevře a naraz udělej tohle. Víš to. Udělej tohle. A ten člověk, aha, udělá to a začne stoupat. Energeticky, jakkoliv, začne krůček po krůčku to prostě budovat. Jenomže do té doby to neslyšel, snažil se to hrozně jako vymyslet, zkoušet, teď ty strachy tam, jo? Takže odezdat to, říct nevím, ukaž mi cestu. A to ukaž mi cestu, to je to, že ten vesmír v těch dokonalých synchronicitách nepochopitelných pro mozek, jak je možný, že to všechno, tuhle hru si hrajeme jako navzájem nějak, tak, že nám to nahraje prostě. Že to tady je, pořád. On to, tady to je, tady, na. Mně v tomhle pomáhá kvantová fyzika, jo? Že tou myšlenkou vlastně už tvoříme nějaký vibrace, nějakou realitu. A vlastně ona je odezvou na naše myšlenky. Už samotná myšlenka tvoří, že jo? Tvoří synapse, tvoří biochemii v těle, tak logicky tvoří i nějakou energii, která k nám přichází nebo nepřichází. A ta svobodná vůle, která je za mě nejdiskutovatelnější téma, bavíme se o tom s Honzou Rakem, kvantovým fyzikem, s Igorem a dalšíma, se jeví, že je v tom, jakou pozornost si schopna věnovat kterým myšlenkám. Přesně tak. Když teďka na nás bombarduje se tady epidemie, toto, no tak čemu se věnuje pozornost? Tak. Neustále myšlenkám na strach, na virus, na opatření, na tohle. Pořád, každý den, tu. Tak co se tady může dít? Poroste to. Jo, to je prostě zákon opravdu kvantové fyziky. A v tomhle módu, když my to začneme opouštět, přestane to růst. Je to, já tomu totiž říkám, to zase moje fandové znají čelovka, aha, že jako když rozsvítíš reflektor ve tmě, tak to je ta pozornost. Mhm. A že fakt jenom záleží, kam rozsvítíš tou čelovkou, protože to uvidíš. Ono tady existuje všechno ostatní. Ano. A ty vidíš jenom to, kam svítíš tou čelovkou. Proto neumíme dělat, a mozek neumí dělat, ne. Když řekneš dítěti nelez do louže, tak i jemu svítíš čelovkou na louži. Ano. Když řeknu nemyslím na koronavirus, tak na co myslíš, jo? Ano. Takže jde o to jenom, jestli přepoluješ na tu nemoc pozornost, anebo na to zdraví. Ano. A nedá mi to se nezeptat, byť už jsem chtěla jinou otázku, tak mi přihráváš krásně tvůj osobní postoj, tvoje čelovka, ty a korona, plandemie, neboli pandemie. Za mě je to dar. Pokud jsem tady mluvil o, a může se to mnohým nelíbit, za mě je to dar, protože to, co se tady dělo pod Prahově, těch posledních 30 let, a to neříkám jako, že špatně, v žádném případě, já jsem nežil v komunismu dlouho, já jsem byl malej kluk, že jsem 81. ročník, takže já v žádném případě nechci vrátit nic před revoluci, ne. Tady se jenom stalo něco, že v okamžiku, kdy se začalo jevit, že tady máme svobodu, tak naše mysl a naše ego to uchopilo způsobem, že začalo vytvářet pro nás naše vlastní vězení v naší vlastní hlavě. Čili má úspěch je budovat kariéru, pozice, teďka nějaký úspěch ve formě peněz, tohodle, támhle toho. A 30 let na tomhle jedeme. 30 let na tomhle jedeme. Budujeme technologie 1G, 2D, 5D,
prostě jedeme, zrychlujeme. A z tohohle vypadávali víc a víc nemocní lidi. Vyhořelí, depresivní, úzkostní, autoimunitní, onkologický, kardiovaskulární, prostě diabetičtí. Z tohohle tohle, tenhle vlak, tohle flusá. Pořád, ve větší míře. A tak nějak se furt jevilo, jako, že to je ono. Že to jako, no tak je to tak, no tak, tak jedeme dál. A teď koronavirus prostě je dar, který na to ukázal. On řekl, počkej, ale co kdyby jsme teďka byli 2 týdny spolu s doma? Mm-hmm. Podívejte se na to, jak dokážete spolu fungovat. Co když naráz není tak úplně důležitý to, jak ten vlak jede rychle, ale jiný hodnoty. Vystoupit z toho vlaku, rozhlídnout se okolo. Jak co to tady je? Je to tady krásný i bez toho, že jedeme furt v pendolínu někam, nebo TGV 320. Takže to nám ten koronavirus dal a zároveň nám ukázal tu hru, která se tady s náma hraje na úrovni manipulace naší mysli médií. Informacemi, nejrůznějšími tendencemi k uchopení moci a manipulací s davem. Takže tohle je nádherně vidět. A co s tím? No to si každý musí zase v tom svým filmu toho svého kvantového generátora rozhodnout. Já klidně nemám žádnou potíž si dát v tramvaji roušku, aby tam lidé nekolabovali, prostě, že je zabiju. Mm-hmm. Ale zároveň jsem úplně klidný uvnitř. Úplně. Pro mě neexistuje jaksi... Tak to máme podobně. No. Strach z toho, že se tady něco děje. A lidé řeknou, Honzo, no jo, ale ty jsi zdravej, tobě se to mluví. Ale co tady tihle staří lidé? No ano, to je výsledkem toho, co jsme tady těch posledních 30 let dělali. No tak převezmeme zodpovědnost a začněme mluvit o zdraví, začněme mluvit o smysluplných hodnotách, začněme mluvit o tom, jak tady budeme čistit zem a ne ji chemizovat, jak budeme čistit vzduch a ne ho zatěžovat nejrůznějšími zářeními a dalšími nečistotami. Začněme se bavit o sociálních komunitách a vazbách a ne o tom, že to tady každý chceme urvat prostě pro sebe. A neumíme vychovat ani 2 lidi, 1 dítě. Tak. Tak tohle pojďme začít řešit. A ne koronavirus. Ten odejde, jak přišel, ale tohle nám tady může po něm zůstat. A musím říct, že to bylo krásně vidět v té první vlně, že to samozřejmě uzřeli i mnozí lidé, já se tím zaobírám roky, jo, ale pro některý to byl aha moment, třeba najednou se zastavit, najednou, tyjo, co to mám doma, anebo, jo, a teď všichni se trošku dušovali po těch hodnotách, řekla bych, že ty hodnoty začaly být víc skloňovaný, hurá. Ale já upřímně, jo, zase nemám tolik iluze o lidech, jsem si říkala, tak až to přejde, uvidíme. A jenom co přišla trošičku ta první vlna, malinko, tak už si lidi stěžovali, nemůžu k moři. Já říkám, ty brďo, ještě před 3 týdny jste se báli, že umřete, už teď jako zase moře, nebo tohle. A už se to zase hezky rozjížilo, ty kolečka. A já vlastně jako tu takzvanou druhou vlnu jakoby vítám ve smyslu, že ukazuje jenom, pojďte zůstat uvnitřnělí trošku, jo. Víš, že vnímám to naprosto stejně, jo, ale že ty lidi už to zase rozbíhali, jako už se to zase rozbíhalo, takový to povrchní lapání, furt ta snaha vrátit se zpátky. Ale já si myslím, že vrátit se zpátky už nedá. Nebo bychom... Mně přijde, že kdybychom se vrátili zpátky, že něco prohrajeme. My tady... Není možné, aby přes noc nebo několika týdnů, měsíců se jako přenastavila ta mysl, převibrovala se celá společnost, ta mainstreamová společnost, to se jich nechci dotknout nikoho, prostě takové to klasické uvažování toho módu, které jsme tady byli zvyklí těch posledních let. Tady se děje to, že postupně někteří lidé na té spirále se dostávají nahoru, což se dělo už od roku určitě minulého, mluvilo se o roku 2012, že to je jakýsi přerod, konec majského kalendáře a tak dál. Horoskopy a tak dále, to nemusíme do tohohle zabíhat, prostě bylo vidět, i já to můžu sledovat na vývoji přístupu lidí ke zdraví ve své ordinaci, že se to prostě měnilo už. A lepší. Zlepšovalo se to, lidé přebírají zodpovědnost, více o to zajímají, takže to se dělo. Ten koronavirus tomu dal akceleraci, protože víc lidí to vtahuje do toho módu, aha, ok, tady se děje něco, co jako není úplně košér, tady se dějou nějaké zvláštní věci, co nedávají moc jako logiku smysl, odkud se tohle bere, co se to děje. A tím pádem více o tom začínají uvažovat, začínají přestupovat tu svoji aroganci, minulou ignoranci a tím pádem jdou na to více někdy ze široka a spadá do toho pytle toho
těch lidí, kteří se dostávají na té spirále nahoru, víc lidí. A tím ta společnost, já tomu plně věřím, jde nahoru. Kultivuje se. Jde nahoru. Jenom to, že ta komfortní zóna, to zlaté prase bude vyhrávat ještě u většiny lidí, to se dá naprosto pochopit. Tam existuje nějaká, různí fyzici, matematici to počítají, nějaká asi kritická mez. A prej to není tolik lidí. Není, no. Prej to není tolik lidí, která by jakoby pomohla jako celkově ke kvantovému určitému kvalitativnímu skoku. Mm-hmm. Prej to je relativně malý číslo, ale že prej ty lidi by museli být jako že na úrovni Buddhy. Ano. To je... A navíc, jak fungujeme ještě na tom módu toho rozumu a mysli, tak tady se nenabízí alternativní scénář. Protože existuje krásný dokument I am a fish head, je to něco, dělali to čeští, myslím, tvůrci se na tom podíleli, něco jako ryba smrdí od hlavy, kde oni zkoumali ten sociální fenomén toho, že ti lidé, kteří jsou na té pyramidě dole, tak nadávají na ty nahoře, že jsou to svině, a jak jdou výš a výš, tak se stávají těma svině. Všímají stejný způsob myšlení. Jo, to znamená, že my jedeme furt tady na tom, tam se ukazuje, že úplně jedno, jestli tam je ten nebo ten, plus minus. Vez politika třeba. Přesně tak. Nebo korporace a korporace, tak dále. Korporace, šéfové a podobně. To prostě je banky. To je furt o tom samým. A jeví se, že možná jsme na nějaké hranici křižovatce nějakého kvantového skoku, kde ale ta hlava to jakoby chce vymyslet. I u těch lidí, kteří to cítí, že to je blbě teď. A chtějí, no tak dobře, co budeme dělat? Tak nebudeme mít vládu. Co? Jak my si budeme vládnout sami? Jo? Zase, jak se to uchopí tohle? To není jednoznačné. Proto tady není jako na stole to, dobře, tohle je na prd, tak tohle dáme pryč a překlopíme to do toho. My to nemáme. A já jsem poslouchal jednoho léčitele a mně se to líbilo. Že jako kdyby ten božský fenomén byl o tom, že nám Bůh řekl, tak lidi, teď si tady budete vládnout. Zkuste si to. Odpojte se od sebe, od svých těl, od sebe navzájem, od své lásky, od svého srdce, od Boha. A vyzkoušejte si to. A že vlastně historicky se opakuje furt to samý. Že lidi civilizace nahoru, jo, jakože budou. Pak spadne, tak znova. A spadne. Bude o tom krásný dokument pana profesora Bárty, Dobrá zpráva o konci světa. Nádherný dokument, on je egyptolog, studuje civilizace a je to furt to samý. A pak se podle mě, je to jenom pocit, vždycky dostaneme do té nějaké hranice toho, té křižovatky. Takže pochopíme to a odezdáme to jakoby té vyšší moci, jakoby tomu srdci, tomu žití z toho srdce, kde ten rozum má svoje místo, to ego má svoje místo, ale přetočí se to a vznikne něco, co nevíme co. Nějaký utopický filmy o tom jakoby naznačují, jak by to mohlo vypadat, ale nikdo to neví. Tak teďka si myslím, že jsme na téhle křižovatce, protože to všechno, co se děje ve světě, je fenomenální. Jak se to chystá na to mandatorní vakcinování 7 miliard lidí, jak všechno, jo, jak se chystá možná ústup z toho, že se zruší peníze, budou už jenom virtuální peníze a tak dále. Jakési konspirační teorie, které ale, když se díváte na ten vývoj těch událostí, tak to není daleko jako od pravdy. Jako kdyby to ke kvantové změně opravdu spělo. Je fascinující, jak Hollywood třeba, ta tvorba těch filmů no, v minulosti. To čela, no, předurčeno. V jako Vendetta. Totálně film o tom, co se děje dnes. Kingsman. Jakási zblázněná mysl jednoho miliardáře prostě se rozhodla, že tady depopulizuje prostě společnost, protože nás je tady moc. A naraz si říkáte, tyhle, to je před 5 lety, to je před 15 lety film a dneska jedna ku jedné se to naplňuje. Že bude jakási epidemie, aha, takže média budou šířit strach, lidi si budou dávat nějaké opatření, toto oni budou následovat, ti, co nebudou, budou trestáni, lidi se postaví proti sobě, všechno tam je. Všechno se děje. Jako můj oblíbený Matrix. Ano. Všechno tam je. Ano, ano. A v tom Matrixu je právě hezký, že tam je i odpověď, odstřihnit se od toho, jako můžeš, jako dokážeš, věř si. Ale v sobě. To, co lidi občas se mě ptají, co máme dělat, máme nosit roušky, nemáme nosit roušky, a říkám, já nevím, co je dobře. Já vím jenom, co je pro mě dobře v sobě. Já jsem odstřihlej od této hry a jenom ji pozoruju. To je všechno. A uvidí se, co bude.
Oni se, ten Matrix je o tom vnitřním odstřižení, ne že já se odstěhuju teďka tady do lesa, nějakého pralesa. Ne, v sobě a pozoruju. Aha, to je zajímavá hra, co se tady hraje. A co chci doopravdy já zavnímat, co cítím, že je správné. No, než půjdem úplně, já bych chtěla ještě k tomu tvýmu dolu a nahoru se samozřejmě dostat. Nicméně, kdybys měl dát třeba, dá se nějakým způsobem principiálně jako těm našim posluchačům a divákům říct jako nějaký obecný princip jako sebeléčby, protože ve finále vy vlastně v té funkční medicíně vedete lidi k tomu znovu navrácení zdraví, že nemoc je komunikace toho, děláš něco špatně, vrať se zase zpátky k sobě. Kdyby si mohl dát nějakou radu, co bys dal za radu? No, je to složité, protože se tady o tom vlastně bavíme. Je to v prvé řadě převzetí té plné zodpovědnosti bez pocitu viny, že právě dělám něco špatně. Jo, tam jde o to, že to dělám tak, že to přináší nějaký efekt. Ten efekt se mi nelíbí, tak to změním. To je celý. A tím pádem převzetí té zodpovědnosti, a bavili jsme se tady o čelovce, nasměřování té čelovky, pozornosti na zdraví a odolnost. Protože tam se pak rozplete síť, o které já tady hovořím, ta síť životního stylu, vztahů, prostředí, to už se pro každého ukáže, co je to správné. Protože to pak už neexistuje univerzální pro to řešení. Každý má jiný status. Jenom je to ta čelovka pozornosti na zdraví, to uvnitřnice v tom a říct si fajn, tak doteď jsem žil způsobem, který ve výsledku mi přinesl to, že se cítím takto. A se zdravím jsem na tom takto, s odolností takto. A líbí? Nelíbí. Nelíbí. Dobře. Tak tím pádem je potřeba na to zaměřit pozornost. A koho a co se mi přihraje do té cesty, to už je prostě potřeba kultivovat tu důvěru, což zase vede k tomu přelaďování. Důvěru v to, že ten vesmír funguje přesně podle těchto principů kvantové fyziky, čehokoliv jiného, že když tomu dám tu pozornost, tak ta cesta se ukáže. Prostě řekne, naraz, hele, zavolá kamarád úplně znenadále, pojď na tenhle seminář, jo, tam je to nějaký seminář, já nevím, o mužských kruzích, nebo o stravě, nebo o něčem, o ženství, o támhletom, pojď tam a uvidíš. A naraz tam přijde ten člověk, zase mu tam něco s ním zavibruje, zalechtá a řekne si, aha, a tam se zase dozví, hele, a můžeš na to navázat takhle, nebo takhle, přečti si tohle, podívej se na tohle video, a už se jede. A zároveň to nemusí být 24-hodinová práce. To je jenom o tom, že tomu trochu věnuju jakoby tu pozornost. Pořád mám tu rodinu, pořád žiju ten svůj život, pořád chodím do té práce, jenom jsem vnímavější, vědomější, více reflektuju. Je to takovej ta role toho pozorovatele. Pokud bych měl lidem něco doporučit, tak zkusit se odpoutat od toho svého života a podívat se na něho jako na film. Podívat se na něho jako na film, kde oni hrajou hlavní roli, všechno okolo. To já používám v každém koučování. To přesně je tohle, jo, film. A podívej se na to, film, ve kterém hraješ hlavní roli. Ale nejenom teď, ale i tu vizi. Mm-hmm. Ten budoucí film. Protože my si umíme vymýšlet, co ještě neexistuje. Jak to vypadá, když jsem zdravá, zdravej, šťastný, šťastná. Jaký mám vztahy, jak tam o sebe peču, co tam dělám, jako, jak tam vypadám. Protože my si umíme pouštět i ten kladný film. A tam je zajímavý fenomén toho, že nemoc nebo ten projev její vždycky přináší benefity, kterých se lidé nevědomně drží. Proto se neuzdraví. Že tělo to umí udělat takhle. Jenomže v okamžiku, kdy si právě spousta lidí, kterých se zeptá, dobře, tak teď jste mi tady odvykládal ten váš stav, ano, cítíš tam tu roli oběti, jak je to všechno hrozný, špatný, prostě toto. Co budete dělat? Jak to bude vypadat, až budete zdrav? To nevím. To bych musel tady toto, tohodle se vzdát, tady to. Jo, a naraz, tyjo. Prostě on si ani ten systém nedokáže představit, jaké to bude, když bude zdrav. Což by měl být ten první fenomén, který by ten člověk měl s ním přijít. Pane doktore, tak, tenhle mám tento projev, ten mi brání v tom, abych byl zdrav, a protože chci, když budu zdrav, budu dělat toto, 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 toto. A tak to budu žít. Ne. Prostě je tam to zafixování se v té role oběti, čili je tam ten balíček, nemoc, benefity. Když neprohlídnu ty benefity, to znamená, co musím udělat pro to, abych získal ty benefity bez té nemoci. Pak můžu být zdrav s těmi benefity.
Jenomže ty benefity jsou často o tom, že právě musím se něčeho vzdát, musím se naučit říkat ne, musím tamhle to změnit a to se lidem nechce. Oni chtějí ty benefity, ale bez těch. Bez změny a bez nemoci. To říkám vždycky, no. To nejde. Jako chceme tady to, ale nechceme dolů, nechceme se vzdát. To nejde. Takže vlastně ten fokus je na ty benefity a na ty konkrétní kroky a hledání konkrétních kroků. Jak získat příklad, ty benefity? Kdybych neměla energii, tak jak získat zpátky svoji energii životní, jako vůbec, jo, a zase krok po kroku k tomu začít dělat konkrétně věci. Přesně tak. Co chci vlastně od toho, abych se vymanil ze situace, která mě drží v tom, že jejím projevem té situace je nemoc. Čili že jsem ve vztahu například, který je pro mě toxický, můžeme to tak nazvat. A přijetí té zodpovědnosti, že já vytvářím ten vztah. Že já v něm žiju. Já v něm žiju, já ho vytvářím. Okay. Nebo v práci, která mi nedává smysl a já se v ní držím, protože mám strach, že a tak dále. Že nakonec to skončí tím, že dělám nezdravé životní volby v životním stylu, protože to musím zajíst cukrem, pak blbě spím, protože hledím na televizi dlouho a tak dále. A tak dále. To už je to zaciklení. A jde to vrátit zpátky, od toho nemusí udělat člověk tu nejradikálnější změnu. A krůčky. Krůčky k té zodpovědnosti a k sobě. Už jenom to, když pro něho bude důležitý spánek. Jo, když si řekne, kurý hodím, tudy seju. Co můžu udělat pro svůj zdravý spánek? To, to, to. Už získám energii, už mám víc energie na to, abych začal řešit nějaký třeba silnější témata. Krásně. Moc děkuju, Honzo, no a teď bych právě si dovolila i k tobě osobně, jako co, přesně, každý musíme, jako když něco chceme, tak musíme jít dolů, ale to je sranda ještě, když to děláme vědomě, ale když to neděláme a odpojujeme se, tak jak se hezky začal, jako odpojujeme tu hlavu od toho srdce, tak se vlastně ty nůžky rozevírají a já ti mám takový odsledovaný i u lidí, i u sebe, že pak dostaneme šlehu, protože prostě něco tady, nějaký vyšší řízení, který nedovolí, aby jsme do nekonečna. Už jenom to, že se cítíme v napětí, že jo? A většinou právě kvůli tomu třeba onemocníme nebo něco, prostě dostaneme nějakou šlehu. A je to podle mě je to narovnávání akorát už radikálního charakteru, protože dostane prostě za uši nuceně a jsme nuceni jako začít jako přemýšlet, brďo, takhle, buď budeme ještě víc v oběti, anebo začít přemýšlet, proč se mi to stalo a začneme jako přemýšlet trošku jako tvůrci. Takže se rázně vždycky ptám, co ty jsi měl ty nějaký dolů, co tě dostalo fakt dolů, kde jsi jako fakt trpěl a byl bezradný, nebo nevěděl? Tak na té mé cestě já měl to štěstí, že se to opravdu sešlo takovým způsobem, že jsem nemusel absolvovat hluboký pád. Mm-hmm. Ten pád byl de facto ve formě vyslechnutí si od toho šéfa kliniky ortopedické, že to je největší chyba mýho života. Velmi těžký, bolestný rozchod potom s přítelkyní, protože už to nedávalo smysl, která navíc měla děti, takže to bylo pro mě jako hodně těžký a pro ně rozhodně také. Postavit se vlastně tomu vzorci svého otce, který je jako uznávaný lékař a já budu vystavován atakům, že jsem šarlatán a tak dále. On možná taky, i vzhledem k tomu, jakože jakýho má syna. Právě, tak to byly takové aspekty, které a ty další na té cestě nějakých udávání a tak dále, které vlastně způsobovaly ne hluboký pád, ale jakési vnitřní pnutí a právě můžeme říci utrpení nějakého charakteru, které mě ale nutilo být více a více vědomý ještě na té cestě. Více se ponořit do toho, opravdu si, Honzo, za tímhle stojíš, opravdu to je tohle, co chceš, opravdu je to směr, který tě naplňuje a tím pádem může také pomáhat někomu dalšímu. Takže u mě to nebylo za dramatický okolnosti. Já jsem se jenom vzdal, ano, na první pohled jsem se vzdal první ligy ve fotbale, což je sen všech kluků. Vzdal jsem se kariéry klasického lékaře a byl vystaven možnému jakémusi posměchu a ponižování a tak dále. A s tím spojené nějaké rozchody, které se děly, tak ukončování. To byly věci, které samozřejmě na začátku té mé cesty a ta prvotní práce s těmi lidmi, kde jsem se v tom necítil vůbec jako vlastně dobře, protože jsem nevěděl, jak to mám dělat, nevěděl jsem, co mám dělat, tak jsem žil relativně, ty začátky pro mě byly takové, jako že mě to dozmačkalo, ale ta síla vnitřní byla mnohem větší, která to překonala.
Řekla bych, že ty opravdu, i když si vzpomenu, jak jsi mi na začátku vyprávěl cestu do Skotska, takže to možná bylo prevence proti úplnému totálnímu jako blackoutu, jo, nějakému průseru. Ten jsem přesvědčený, že by přišel určitě, kdybych buď dál hrál fotbal, nebo bych pak dělal klasickou medicínu, tak ten by určitě přišel. Já jsem vlastně dostal šanci to prohlédnout dřív, což se mnohým lidem samozřejmě neděje a my to právě proto vlastně to všechno dělám a buduju, předkousávám, protože chápu, že to pro ty lidi není snadný, když už mají nějakou vážnou nemoc, jsou zapleteni v těch vazbách sociálních, který už jsou budovány léta, mají hypotéky, mají práci, kariéry, jo, takže já to úplně zcela chápu, že to není jednoduché a snažíme se jim to právě co nejvíc jako usnadnit vlastně. I když někdy ten pád má v sobě tu esenci té katarze takovou. Má svůj víno. Že prostě je tam ten odraz obrovský. Jasně, já říkám, no, já mám takový citát jeden, no je dobrý, protože se od něj můžeme už konečně odrazit. Jo. Je to tak? To je taková můj citát, který mám i někde na sítích, už někde vysí dávno. Rozumím tomu, nicméně taky, jako dejme tomu, že kdybych to dala jako ty hory, jako že to nejsou ty vyloženě buď Alpy, nebo Himaláje, ale jsou to takový, jako by dejme tomu, že to je pohoří u tebe, tu a tam přijde něco těžkého, zkouška, nějaký hejty třeba na sítích, který ty dostáváš pravidelně, co jsem tak nastudovala a když tě sleduju delší dobu. Tak co ti pomáhá dostat se nahoru? Co je to, co bys i nám poradila, co pomáhá tobě jako vždycky zvládnout ty těžké chvíle? Oni chodí a chodit budou. Co je tvůj takovej, o co ty se opíráš? Vždycky na to funguje to, s čím mě seznámil Radvan Babu, se myslím čte, myslím, že to čte Babu, serendipity, což je vlastně moment, kdy vy vypadnete z těch zaběhlých kolejí. To je prostě absolutní lék na duši. Když vás to prostě svírá, teď jedete v těch kolejích toho, ať je to už jakoby na cestě nové, jo, tak vypadnete a já třeba jsem sedmuje se ženou a na víkend jsem jel za Prahu do jednoho rezortu, tam jsem psal druhou knihu, byl jsem sám, no to byl úplný balzám, prostě úplný balzám na duši. Vypadnout buď sám, nebo se svými blízkými, na určitou dobu, samozřejmě nejlépe do přírody, to je jasné, nebo na nějaké krásné místo, které lahodí esteticky, prostě krásno tam musí být obsaženo v tom. Ač příroda to umí vytvořit sama, nebo člověk také to umí, tak vypadnout, tak totálně se to přeruší, ten zacyklený okruh. To se prostě přesekne, dostanete úplně jinou energii, dostanete úplně jiný nadhled, náhled a většinou se propojíte znovu s tou intuicí, která vám řekne, ano, tak tohle bylo opravdu blbě, začni to dělat jinak, anebo vám řekne, ne, stůj si zatím, je to správná cesta. To, že se to někomu nelíbí, je v pořádku. Takže je to vlastně i časový, i prostorový odstup. Přesně tak. Jednak získám čas a jednak se odsnu v jiném prostoru. Já to teda dělám taky, já to i radím lidem, já jezdím dvakrát do roka sama k moři. A nebo teď, když to nešlo, tak jsem i sama byla tady v Česku, což je taky OK. Ale musím říct, že to moře, pro mě je to fenomén. Já třeba jedu k neromantickému moři, třeba na Tenerife, kde je takový ne úplně půvabný pobřeží, ale ten oceán, jo, takový ten, jako ten syrovej, krutej, velký oceán, nebo krutej je blbý slovo, nádherný. A já tam třeba 3 hodiny denně koukám do oceánu. Já se nekoupu třeba, já tam 3 hodiny denně koukám, s nikým nemluvím, jsem týden v tichu, mluvím akorát na číšníky a seru, když telefonuju, hele, to je tak úžasný. Já si tam tak srovnám hlavu, jo, ale já mám teda potřebu toho moříčka. Byť teda i ta příroda, jak říkáš, jakákoliv příroda, ale bejt chvíli sám a i získat ten časový odstup. A najednou vidíš ty věci samozřejmě jinak, jo, to je jako když letíš letadlem a jsi zakontextovaný, nevíš vůbec, co je, vzlítneš a najednou si říkáš, jo, tady je barák, tady je Pražský hrad. A najednou vidíš jako tu situaci i s těma konotacema, najednou se vidíš, jako kde děláš chybu. A jak říkáš, ta intuice si tam pak přijde, když si na... Jako musíme se zastavovat. Já si myslím, že jde o ty zastávky. To je ono. Zastávka, vystoupení, přes změna prostředí. Mm-hmm. Já třeba miluju nadhledy, jo. Ve Skotsku, tam nejsou velký hory, jo, ale ty kopečky, jo. A teďka jenom se podíváš na to, jenom sedět na kopci a podívat se z vrchu, jak tam je ten šum, ruch, prostě aut, lidí, toho a naraz prostě
To je prostě pro mě, to je úplný fenomén. A každý si najde tu svoji. Určitě, každý svůj, ale ještě takový typ, já bych řekla jako stišení opravdu, protože lidi třeba chodí do přírody, nebo to, ale tak jak Češi jsou vody, jak živá výkonný, když frčí tenis, hrajem tenis, když frčí golf, hrajem, když kola hraje, jezdím. A teď vidím jako zase běh a všichni běhají maratony. Ale stišit se neznamená furt být v akci. Já si myslím, že to je opravdu chvilku, třeba si někam doběhnou na ten kopec, ale fakt si sednou na zadek. Vypnou na chvilku i ty pecky v uších, vypnou ten příval informací, byť jsou třeba kvalitní, ale na chvilku jako se fakt stišit, bez akce, bez přílivu informací, trošičku jako fakt vypnutí, jo? Jako když už, jenom bych to ráda zdůraznila, protože někdy si lidi fakt pletou s relaxem to, že si jdou zaběhat s peckama do uší a myslí si, že relaxujou. Jo, to je podle mě taky dobrý, ale je to něco jiného. Je to něco jiného. Takže tohle je úplně jednoduchý návod, který může udělat každý. Lidé mají občas potíž s tím být sami. Protože právě ta jejich mysl je tak rozjetá a zacyklená v těch svých jaksi stavech oběti a strachu a další věcí, že nedokáží být sami a potřebují neustále rozptýlení. Tak už jenom ten fenomén umění být sám je velmi podstatný. A když to někdo nedokáže, tak je potřeba vůbec začít hledat cesty, jak toho docílit. Takže začít třeba tu mysl sklidňovat i v rušnějším prostředí, takže jít třeba na jógu, jít na nějakou meditaci, něco, kde nejsou sami, ale už se učí trošičku tu mysl stišit. A pak už odjet někam sám a jenom prostě dát přísun těm novým informacím a novým zdrojům informací, které tady jsou všudy přítomným, jenom se snažíme pořád vymýšlet, tak rozhodně dostanou. Za mě umění být sám přináší svobodu, protože jednak svobodu od špatných vztahů, protože často jsme my ženy obzvlášť v blbých vztazích, protože se bojíme být sami. Ale myslím si možná, že i muži, že tady ten paušál nesedí. A druhý, že máme prostor pro ten tichý rozhovor se sebou. Jo, takže si myslím, že jo. No, hele, mám tady ještě takový, to dělám s každým hostem, udělám to i s tebou. 5 otázek na placato. Takový jako rychlý otázky, ke kterým já netvrdím, že jenom jedno slovo, ale jako jenom jedna věta odpověď. Jo. Takový stručný, rychlý odpověď, co tě první napadá. Tak dáme se do toho, jo, do na placato. Takže, co je pro tebe v životě nejdůležitější? Láska. Z čeho máš strach? Ze svého ega. Co ti umí udělat největší radost? Pocit sounáležitosti s druhými lidmi. Co je tvoje slabina? Touha po přijetí. No a ty si řekl na při první, co je pro tebe nejdůležitější, láska. A tady mám připravenou otázku, a co pro tebe znamená láska? Láska pro mě znamená přijetí. Jak se nám ten kruh krásně... To byla úplná story normálně. Začátek, příběh, závěr. Ano. Krásně. Tak a jdeme pomalinku do takový tý už jako uvolňovací, uzavírací části. Jaký máš nějaký plány nebo přání. Co vlastně pro tebe, já totiž zase příklad jenom rozlišuji mezi cílem a vizí. Cíl je to umanutí, co nás může někdy i zničit, protože to chcem, a dokud to nemám. Pro mě vize něco jiného, že to je něco, co mi dává smysl. Já to vůbec nemusím ani naplnit, ale pomáhá mi to chápat líp sebe tady a teď a proč co dělám a co je správný. Tak se ptám, jestli ty máš nějakou vizi, sen, přání. Mám dvě vize. Jedna je z hlediska pracovní sféry, můžeme to tak nazvat, i když moje práce je můj život vlastně. A té osobní sféry, z hlediska té profesní je to jednoduchý, aby se změnilo dogma z hlediska přístupu chronickým nemocem, aby se to dogma změnilo z ortelu jakéhosi nevyžádaného dárku na přijetí nové výzvy k tomu, se vyvinout a změnit, převibrovat na takovou úroveň, kde bude právě ta radost a láska součástí života toho člověka zcela přirozená. A na úrovni osobní je to, abych dál krásně takto měl možnost sledovat, jak se vyvíjí náš rodinný život, moje dcera Emma, popřípadě další děti, protože a za mě to je něco fascinujícího, když máme možnost sledovat to svoje nejbližší zrcadlo sebe sama.
ve formě malých dětí, kteří se vyvíjí v čase od toho jakéhosi nevědomé, od té nevědomé lásky plné bytosti žijící v absolutní přítomnosti a flow, což je teďka mod, který pomalu přechází do toho druhého módu v těch 2,5 letech, budování si své identity, budování si svého ega, svého schématu. A za mě doufám velmi se zachováním toho napojení na tu svoji vnitřní hodnotu a na tu svoji vnitřní lásku. V té harmonii. Tak to je moje vize, že se tak ohromně těším na to, jak toto budu moci sledovat. Pozorovat. Nádherný. Je něco, co by si vzkázal anebo řekl, máš možnost tady dát vzkaz jako několika tisícům lidí, tak co by to bylo? Já bych chtěl říci, že všechno je v pořádku, že všechno je tak, jak má být a že žijeme ve fascinující dynamické době, která nás vede zpátky domů k sobě. Děkuji, tisíckrát děkuji. Děkuji za sdílení a já doufám, že i vás, milí přátelé, Honza inspiroval a že jste rádi s náma pobyli tady v pohodě, v harmonii a v lásce. A děkuji vám a děkuji ti moc ze srdce. Já taky děkuji za příjemný čas a pozvání. Ty jsi úžasný, děkuji. Taky. Já se s tebou musím obejmout teď.